Zbylo vám pár letiček z lištování palubek nebo výroby nábytku? Je škoda je vyhazovat. Mám pro vás tip, co s nima. Můžeme si udělat jednoduchý nůžkový věšák. Jak funguje? Uděláme si jedny X, druhý X, takhle si je uprostřed spojíme a můžeme to natahovat jak harmoniku. Budeme potřebovat 4 laťky dlouhých 44 cm, 4 24 cm, nějaký nábytkový knopky, uchytky hezký dřevěný. Budeme jich potřebovat 10, k tomu 10 šroubků a je věšáček hotový. Takže začínáme.